Jazyk je tak mocný, že ja hneď zistím, že čo je dobré, čo je toxické. Ja mám tak telo vypracované, že to všetko samé ako automat mi to vyhodnocuje. Dobrý deň. It's a pleasure to meet you. Very, very compliment. Skadiaľ? Italiánsko. Italia. Yeah. Veľakrát som bol v Taliansku. V Ríme. 48 zájazdov som robil do Ríma. Poslední človek tohoto bloku. Posledný. Ja sa menujem Jozef Patrovič, čo je známo veľa ľuďom. A mám 77 tento rok, 18. júla 77 rokov. Ja som nemal odvahu už. Preto ma moji fanúšikovia dostali sem aj tento rok. Že mi pasujú čísla, pán Patrovič, choďte. Dobrý večer. Dobrý večer. My dobrý sa nepoznáme, večer. Je mi veľkou cťou, ja som Luisa. Vy ste za Luciu Bílou, že? Nie, nie, ja som za Juniora s Marcelom. Ja už ani nemôžem mluviť, pretože sa neslyším přes ten křik tak vašich fanoušků, takže my vás vypustíme. Chceme hodně štěstí, zlomte vás. Ano, děkujem pekne. A rádi jsme vás poznali. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým. Aj porote. Dobrý večer. Normálně se všech soutěžících ptáme, jak se jmenují, odkud přijeli. Mám se představit? Ne, to nemá smysl. Já jsem Jozef Patrovič. No tak jasné. Přicházím z Prievidze. Haló. Ak Bohdá, 18. júla bude mať 77 let. Neuvěřitelné. 77. Já vám něco povím. Já si myslím, že byste na čase, protože, jak jste říkal, 77, to jsou dvě sedmičky, měl by letos přijít ten moment, kdy... 18.7, další sedmička. 18.7. A na dome mám tři sedmičky. 7, 7. Tak to 7, je znamení. 8. Je jednu jedinou otázku mám. Ale vy jste kamaráti, se můžeš pýtat. Prečo sem chodí? Jaro má dotaz... Proč sem, Joško, chodíš? Fanúšikovia. Evidentne ich má víc, než my všichni tady dohromady. Ale je tu jeden človek... Povedané jedným slovom, fanúšikov a faninky. Áno, jedným slovom pre fanúšikov a fanúšičky. Ale je tu jeden človek, ktorá žena, ktorá vás nepozná. Ja som o vás hodne slyšela. Vy prý ste legenda. Ja o tom neviem. Ja som človek pokorný a Marcel Forgáč a s tým ďalším, keď hovorili pán Patrovič, vy ste slávny človek, ja hovorím, ja žijem pokoru, sláva patrí Bohu a človeku pristane pokora a ja žijem pokoru. Ještě než se vrhnem do toho nejdůležitějšího, na co všichni dnes večer čekáme, no. Tak já to shrnu. Pane Patrovič, podívejte se. Sedmej talent. Sedmkrát jste tu byl. Letos vám bude 77 let. Číslo na domě 777. Lomeno 8. 18. 7. narozeniny. Dneska je 7. den natáčení. Je to 7. blok, takže po 7. a já doufám, že ne naposledy. Hudbo hrej. A vy zpívejte, jak nejlíp umíte. Vďaka. Dělá operu, jo? Ano. Je bella cosa na jurnante sole, naria sena, topona tempesta, pelaria fresca, pareggiana festa,
Chebela kosa na jurná te sole. Stein front diate. Děká vám. A nekonečný potlesk. Lidi ho milují, lidi ho zbožňují. A jako prachař stojí. Líbilo se vám to? Pane Pátrovič, Jožko. Hlas ludu, hlas boží. Jožo, já vám musím něco říct. Já už jsem svůj zlatý buzzer, bohužel, letos zmáčknu. Ukvapil jsem se a vím to. Ale Jožo, já udělám něco jiného. Podívejte. Já ten zlatý buzzer, Jožko, už sice nemůžu zmáčknout, ale víte co? Já vám ho, Jožo, můžu dát. Ježiši! Děkuji! Zasloužil si to. Dovidění a děkuji. Ještě ti vína dá, chápeš? Počkejte, tady ten kábel pryč. Ukažte to celé. Ukažte. Dáme to takto. Vy máte normálně originální zlatý buzzer přímo ze stolu. I když doma třeba budete mít chuť, tak si můžete zmáčknout zlatý buzzer. Tak jo, pojďte nám udělat fotku s panem Pátrovičem, nám je velkou ctí. Výborně, děkujeme. Dovidenia. Všechno dobré. Dovidenia. Těšilo nás. Dovidenia. Toto byl poslední účinkující. Teda to byla jízda. Tak co my jsme zažili? Pan Pátrovič, on tady fakt byl. Mě se splnil dětský sen. Ale Davide. Jsi to vždycky hrozně přál vidět. Úžasné.